blbý, ale... Dana, proč nemáš třeba jako 3895 těch odběratelů? Já nevím, teď mazej, to můžu uvést. Taky čo lidi, moje jméno je Danimar a já vás tady vítám u dalšího videa. Můžeš mlže. Takže čo lidi, moje jméno je Danimar a já vás tady vítám u dalšího videa. Jelikož jsem sliboval, že budu dál natáčet, pokud na to budu mít čas, a jelikož dneska je snad jedinej den, kdy čas mám, tak jsem se na to natáčení vrhnul v plném proudu a dneska splním sen jedné osobě. Tato osoba si už dlouhou dobu, co já natáčím na YouTube a mám nějakou tu menší kariéru, tak si přála být se mnou ve videu. Je to moje sestra a já bych jí poprosil, aby sem přišla k nám. Čau. Takže si nějak představ na začátek. Jsem jeho ségra, jsem Kačka, je mi 11 let a to je všechno, co on mě ví. Dobře, takže co spočívá dnešní video? Co budeme dneska dělat, ségra? Bude to taková challenge, že si dáme všichni. Že si dáme oba do... Jak se to jmenuje? Že si dáme do pusy? Že si dáme do pusy mou chuť. Že si dáme do pusy hladkou mouku a všichni víte, jak to dopadá většinou. Hrubou. No hrubou, tak to nevím, jestli by si přežila se zubama. Takže já teďkom v tohle tu chvíli, jelikož točíme tejto video na počtvrtý, předtím jsme tam měli otázky, jako je například, jak mě zná. Nakonec jsem zjistil, že mě teda vůbec nezná, takže jsme pak dělali takovou menší challenge, že zatres musela sníst mouku. A jelikož to video vypadalo tak, že ona seděla někde tamhle vzadu a já byl tady, tak to musíme natáčet odznova. Takže aktuálně já jdu pro tu mouku a přinesu dvě lžíce a půjdeme na to. Nebude to nic dlouhýho, ale prostě uvidíme, co z toho vznikne. Hele, takže ty si zatím aktuálně můžeš lidima povídat. O, tady nějaký... teď to je srdce. Are you sure about that? Je to důkaz toho, že mi ho brach úplně nesnášen. Miluji ho. Tak já jsem tady, super, děkuju, že jsi tady o mě nádherně mluvila. Mám zde hladkou mouku a je to napsaný mojí vlastní babičkou, takže tam by tam asi nedala nic jiného. A když se na to podíváte, sladká, jak to vypadá. Mouka. Jsi sladká mouka. Moc hovor, to moc dobře víš, že to sladká mouka není. Takže... Ne, tohle jsem bolil. Takže, teďko si pojď takhle blíž. Pojď takhle blíž na kameru, ať vidí, kolik si nadáme. Takže každý si nadáme, dejme tomu, co chceš asi zapít. Takže každý máme nabráno nějaký číslo, nějakou viskozitu mouky. Vím, jak to tady bude vypadat, prosím tě, hlavně nefoukej, jak to celý sfoukne. Takže, pokudliže se vám bude líbit video s mojí sestrou, tak bych vás poprosil, abyste tady překonali nějakou hranici lajků. Dobře, to jsem nečekal takový číslo, takže pokud že tady kdykoliv, jakoliv půjde 50 lajků, tak se ségrou natočím další video, což bude znamenat, že uděláme nějakou challenge nebo natočíme nějaký tak, je to úplně jedno. Takže jdeme na to? Jo, 3, 2, 1. Kurva. Fuj, já musím tam. Hej, jdi tam, kurva, uj. Ejže, jestli mě udělala... Mě těsto se mi udělala na hubě. One eternity later. Já si myslím, že to dopadne nakonec tak, sedni si blíž, no ale jsem to taky viděl, to hlavně na těle všude. Já ne. Myslím si, že teď to video dopadne tak, že to bude velikánský, no já to, ty vole, super. Že to bude velikánský shit, jako každá, jak každý, jako... Prostě jako každý moje video. Pokud že teda na tady tom videu dáte 50 lajků, tak bude další challenge s mojí sestrou a mohli bychom to příště udělat extrémnější. My se s váma loučíme a ahoj!